Čau lidi, vítám vás u dnešního videa a tohle video je teď obravku, jak pušu Colta asi na 40, já nevím, a sorry, že už mám mimochodem. Koukejte na ten tier 40, to je u mě v inventáři úplně novinka. Takže teď jdu pušovat Colta, protože ho mám taky úplně blízko. Sice baby mám víc blíž, ale... No tak promiňte, v bravku jsem taky nebyl nějaký týden. OK, myslím, že včera jsem tam byl v bravku, ale dneska jsem prostě vůbec nezapnul bravko. Dneska prostě jsem zapínal video kvůli bravotáku. Jo, takže to vyjde hned za chvíli. A můj teammate, kámo, to totálně pohnojil. A já zkusím třeba neumřít. Ale budu si to ničit. Ne, kámo, on není úplně na maxku vylevlený, kámo. Tak to má v háji, tak to má spočítanou úplně jasnou smrt. Jackina se zastala. Hodna Jackina, hodna. Jaj, to je taky hej, ale... Jakože blbej. Jakože sorry, že takhle mluvím, ale on neumí prostě hrát. Kamo, yes, 0. Aspoň 0. To je lepší než minus. Kámo, já jsem si chtěl vyhledat dobrý, kámo, randomáky. Úplně, ale fakt jako úplně dobrý. Já pomalu třeba 5 videí nevyšlo, přitom jsem je natáčel. Promiňte, já teď prostě nestíhám se školou, protože školu mám, nevím. V úterý mám třeba do 12:30, ale sice OK, to bych mohl stíhat, ale ještě musím umít nádobí, potom se musím připravit, potom úkoly, což úkolů je taky hodně, protože jich máme aspoň 5 minimálně. Takže, no dobře, to se stává hodně málo kdy, takže, protože skoro všechny dostáváme z angličtiny ty úkoly a to je jedno. Prostě máme docela dost úkolů. A teď mě už taky přestává bavit, jako bylo. Jako neříkám nic. Jako shade bychom mohli zabít. Ale Beu nevím. Hej, kámo, vy mi taky lezete na nervy. Já se vám moc boju, až budu naživu. Což ani nebudu, ale OK. Jo, budu. Jsem udělal jenom úplnou srandu. Úplně. Fakt jako úplně. Akorát, že vůbec. Ale... Těma se bojím, že na mě vylítnou. Ne. To neva. Yes, druhý místo, jo. 38. Já vím, trošku jsem změnil prostředí, to je kvůli tomu, že mě mamka vyhnala. Ale dobře, mě normálně vyhnala, že prostě, takže mě vyhnala do obývaku, nebo spíš nevyhnala, já jsem chtěl. Tady mám když tak nádhernou kocourka, který zítra asi bude na pekáži, ale nevadí. Protože dneska se mamka chtěla dát masíčko na večeři a no prostě kocour to maso snědl. Takže já si tady ještě přisunu stůl. No ty nekoukej, Andy. Takhle si vás přisunu. Na, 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 na,
Já prostě nechtěl League Again. Tam tak tuhle hru vám budu, nebo spíš všechny hry vám budu ukazovat až prostě na konci. Jo, a lidi, kdybyste se mě náhodou ptali, proč mám pod 10 000 coinů a měl jsem 17 000. No byl jsem prostě, nebo volal jsem s bratrancem a on mi dal hráč nebo kakáč, abych upřímně nebyl sprostej, tak já jsem dal hráč. A on mi dal prostě za úkol vyupgradit si Colta na Hypercharge. Coltan Hypercharge mám, ale tu Hypercharge je taky někdy občas obtížný hodně získat, že jo, takže nevím proč zrovna Colt, ale Colt je hodně dobrý. Mimochodem, 210 kreditů. Not bad. Lidi, reálně já se teď na chvilinku na něco podívám, jo?